Dobře. Sedni si. No ne, pojď. Sedni si. Sedni. Dobře. Sulik. Ne. Kámo, pojď. Pojď. Dobře. Sedni. Umíš to krásně. Sulik. Dobře to děláš. Dobře. Ještě pojď. Ravinku, pojď. Sedni. Ne, pojď a sedni. Dobře, výborně. Sulik. To moc. Tak jo. Pojď tady, pojď. Ravinku, pojď, pěkně, pojď. Pojď. Kámo, pojď. Dobře, zůstaň. Lehni. Super, to je ono. To co mluvíš? Sedni. Super, ten je šikovný. Lehni. Ano, dobře. Sedni. Dobře, Ravinku. Dobře. Lehni. Pojď znovu, pojď. Tady to bylo, pojď. Šup. Dobře. Zůstaň. Lehni. Lehni. Super, to bylo ono. Šikovný Ravel. Dobře to bylo. To bylo dobře.